Já si připadám hrozně tmavá oproti tobě, protože já jsem úplně vybledla. Počkej, si tady zase svichlu. A je hrozně příjemný ten kanep. Jako fakt je to příjemný. Fakt je dobrý. Fakt se mi to líbí. Stojí to za ty peníze, za mě teda. Díme. Teďka to bude, to je příjemný, že nemusím. Ahojte všichni, já vás vítám u nového videa a jak vidíte, nejsem tady sama. Pozvala jsem si k sobě krásné z baru. Ahoj Barča. Ahoj, děkuji za pozvání. Jsme teda u mě v mém pokojíčku, já jsem si udělala takový nový studio a hlavně jsem to dělala taky kvůli tomu, protože jsme se s Barčou už dřív psali, že bychom mohli jako něco spolu natočit. Což jedno video už jsme natočili, to můžete vidět potom u Barči. Nevím teda, kdy vyjde, třeba za týden nebo... No, tak nějak. Nevím teda, já teda chci, dneska je sobota, že jo? Mm-hmm. Tak já chci zítra vydat. Ano. Byste ho měli prostě co nejdřív vidět. Ale my jsme si pro vás připravili takovou challenge u Barči, jak chci říkat, u Saši, protože u Barči, tak můžete vidět No Mirror Challenge, což je vlastně líčení bez zrcátka, myslím, že to bylo fakt jako funny, že to bylo vtipný. U mě to teda dopadlo úplně dobře, ale jako u tebe to se dopadlo úplně skvěle. Jo, šlo to. Rozabírali jsme tam nějaké otázky ohledně třeba práce v Sephoře, něco, co vás zajímalo, odpovídali jsme na otázky, které vlastně jste psali Barči, protože vás vyzvala, abyste psali nějaké otázky. Ještě tam nějaký jsou, takže se povíme i tady, takže nějaká práce v Sephoře a nějaké prostě osobní otázky. No a v dnešním videu tak si vyměníme kosmetické taštičky. My jsme přemýšleli, jestli to bude s neoblíbenýma produktama nebo s oblíbenýma, ale vzhledem k tomu, že chceme, aby to video jako dopadlo dobře, tak jsme si vzali oblíbený produkty. Takže tady máme, já mám teda košíček, jo, já mám košíček, ale Barča má takovej kufříček a my si teď vyměníme produkty, naše oblíbený a budeme se líčit s oblíbenýma produktama jakoby nás a uměníme si to. Ano. Takže já ti předávám kufříček. Jako takhle, jo. Tady vidím, jako dívejte, jo. Pátme krát a já nevím, jaký všechny specialitky. Tady vidím Huda Beauty pudr, výborně. To já vůbec jako do těchto bod často jako nezabředávám. A já takže jsem schválně jako vybrala takový jako specialitky, který třeba vím, že bys asi úplně jako nevyzkoušela, nebo třeba ti úplně nelákaj, ale jsou třeba dobrý, tak jsem tě tam dala. Tak se strašně těším. Jsou tam právě i novinky od Rem Beauty, vzhledem k tomu, že já jsem jakoby, že jo, mladší oproti tobě, tak můžeš třeba udělat i názor, třeba jak ta kosmetika vyhovuje tobě. A ona je na mladší nebo na starší nebo já? No jako ona tam nemá úplně nějaký jako cílovou. Nemá. Nemá. Ale a máme každá jiný tým pleti. Já mám vlastně suchý, nebo normálně až suchou a ty máš smíšenou. A já mám smíšenou. Takže to třeba sedne i podle typu pleti, jo, že? Přesně to tak. To je taky důležitý totiž, protože každý mu sedne to jinak. No. Přesně tak. Já mám radost tyhle paletky. To jsem ráda, že jsem se trefila. Protože já jsem nikdy nic nevyzkoušela od Nably a ta značka mě jako hrozně to a myslím, že teď už není tolik jak sehnání. Není, no, ale spoustu značek si všimni, že z toho trhu tak nějak jako ale odchází, nevím, ale Nabla má fakt skvělý, nejenom teda stíny, jako paletky, ale ty paletky, jsem fakt zvědala, protože ty máš srovnání tady s těma všema extra třídama, což já nemám, ale má skvělý ty, má fakt skvělou segmentaci. Hrozně se na to těším, fakt jako, že mám radost z toho, že mám nohu. Tak super, to jsem se trefila. No a my si teda tady trošičku v tom pohrabem a budeme začínat klasicky, máš tam dva na výběr, jo? Podkladovky. Jo, podkladovka tam, jo, tato ještě. Yeah. Můžeš si jako vybrat, a Milk, ale vzhledem tomu, že o Milk se strašně mluví, jak je to úžasný. No, proto jsem ti to tam dala. Tak chceš Milk. Tak je to jasný, protože Sačka vždycky, to je tak úžasný a to. Takže začínáme teda primerem a já tady mám od tebe, jak se to čte? Lancaster, Skin Life, nějaký primer s SPF 30. Rozesmící. Rozesmící a vypadá to hrozně hezky to balení, jakože je fakt hezky. Tak luxusně, že? Mhm, tak jako pěkný. Stojí teda kolem 400, si myslím, on tam nějak, což není úplně jako nejhorší. No, tady mám Barča Milk. Milk. Dám si mléčko. Na který nemůžeš. Který nemůžu. Intolerance na laktózu. Jo, je to takový, to lepící.
A tohle je takový, bych řekla, i výživnější. Jo, to, je fakt jako příjemný, tím, že tam je jako hydratační. A je tam i ta třicítka a přišla mi ta pleť potom taková hezká, víš? A taky tak taková rozjasní. Mhm. Tohle by se líbilo Sašce. Jo. To si myslím, že by se jí líbilo, no. A myslím si, že by to jako je vás mohlo zajímat. Jak si třeba vybíráš si spolupráce ty, nebo si jako oni vybírají tebe? Oni mě. Oni tebe? Málo kdy se stalo, že jsem já jako někomu napsala. Uh-huh. Už se to ale stalo. Uh-huh. Ale ne, vždycky se to setká s nějakým pozitivním ohlasem. Co říkáš na tohle? Ano, teďka to zkoušet, protože já mám pocit, že mám hrozný suchý rty. Ren Beauty. Olejček. Uh-huh. To není napsaný, že? Od Ariany. No, tady úplně takhle ze spodu. Velmi příjemný. Toto, Berry M, to mi tak přišlo dva dny zpátky novinka. To je... Já jsem zvědavá, jestli ty jsi zvykla na pompovačky, tak já se na to řekneš, protože... Ježiš, to je hezky, strašně hezky to voní. Je to melonová, oni mají více jakoby vůní, jo, a tohle je melonová. Úplně takový jako žvíkačka. Ale jo, mě to brutálně hned jako... To není mentol, tak jak jsou třeba od Essence, ty jejich jako takový ty, ale fakt je to hodně podobné tomu Too Faced, tomu Extreme, Lip Injection Extreme, ale přijde mi tohle ještě horší. Mě z toho úplně tak brněly, fakt jako brněly rty a úplně mi jak kdyby se odkrvit, naopak by měla prokrvit, ale spíš se mi fakt jako necítila. Ale je možný, že třeba jsem měla nějakou alergickou reakci, nevím, nikdy člověk neví. Tak ty si na to myslíš, že... No, ale nejsem na to zvyklá, to uvidíš. A jsem fakt zvědavá na tobě, jestli to udělá nějaký efekt. Fakt jsem zvědavá. To nedělalo to. Pokud používáte plampovačky, nedávejte si je přes hranici vašich rtů. Nedělejte to. Protože některé plampovačky, některé obzvlášť fakt jako silný, ti můžou jakoby poleptat, jakoby, ale ono to zmizne. Ono, jak ti to odkrvuje, nebo červený, že to je. Tak to se mi stalo s Too Faced, jsi měla úplně červený takhle hranice. Jo, to znamená, že nesmíš to mít přes. Nesmíš si to dát přes, protože ty potom máš vlastně červený flek a vypadá to, kdybys měla exém. Takový víš, takže červený... to naštěstí zmizlo, ale měla jsem to takhle červený okolo. Takže nedávat si přes hranici vašich rtů. Když chcete větší rty, radši si to namalujte konturku, ale nedělejte to tím lip injectionem nebo nějakýma prostě plampovačkama. Když jsem se ještě něco dozvěděla, chytrý volk. My teda můžeme na make-up, ne? Můžeme na make-up? Určitě. Já tady mám na výběr teda dva make-upy a to je Milani, nezkoušela jsem, a mám tady Estée Lauder, ten jsem zkoušela, ale nemám ho. A tak to není možný. To není možný, že ho nemáš. Protože ale tady je normální obchod. Ale takhle málo bylo k tomu, aby ho měla. Fakt. Protože to není možný. To... Ale já chci zkoušet Milani, takže já si beru Milani Conceal plus Perfect. Je to foundation and concealer, ale samozřejmě budeme používat. No. Možná budete slyšet ptáčky, omlouvám se, ale prostě... A já mám tady NARS, to jsem neměla nikdy v ruce, takže mě to je asi jasný. Shake Well Being. Je to Light Reflecting Foundation. Mm-hmm. A musíš ho protřepat a máš odstínu on blank a myslím si, že by tím... Že by mi právě mohlo sedět, protože tady mám ještě Sephoru. Což mě taky hodně zajímá, protože jsem si ho už asi 50krát dávala do košíku. A vždycky jsem pak řekla, ne, nebudu utrácet. Ale je to tmavší, říkala jsi, myslím, ne? Že by jakoby mi mohlo 17 N. Jako když si dáš svoje stupu, je prostě v okrapítek jakoby tmavší. A už to začíná brnět? To mě brnělo hned. To máš dobrý. Mě to fakt úplně jelo, úplně brnta. Už to brní. Hodně to brní. Mm-hmm. Make-up si vybíráme na hraně tváře, že jo? Ten je tekutější určitě. Asi by mohla mít oba už, no. Ten je světlejší, ten je světlejší, no. Jo, jdeme do NARS. Kdy se vám poštěstí si dát na ksicht NARS, že jo? Jenom tak. Kdy se vám poštěstí vyzkoušet Milano? No tak ještě u těch spoluprací jsme zůstali, ne? Mm-hmm. Co jsem vlastně říkala? No, že... Jo, že oni oslovují jako mě, takhle většinou na Instagramu se mi ozvou, nebo normálně už hned jako do e-mailu mi napíšou. Mm-hmm. A buď třeba napíšou hned, že se jedná o barter, anebo prostě napíšou, že jo, jako jaký mám podmínky spolupráce a tím dám jako cenovku. Mm-hmm. Tak jim to napíšu a ne vždycky to teda jako je přijmuto,
že třeba už neodepíšou, ale je fakt, že teď jsem zrovna říkala, že se psala jednomu e-shopu, který by se mi líbil na spolupráci, tak jako odepsali, jaký bych jako měla, jako by měla představu, a když jsem napsala, jako by měla představu, tak už nepřišla odpověď, takže asi se jim to zdálo moc, no. Ono taky je, nebo pro nás jakoby ty bartery jsou jakoby důležitý, protože jasně, protože my tím vytážíme, přesně tak, my potřebujeme testovat, potřebujeme nějaký content a vzhledem k tomu, že ten YouTube prostě vás neuživí, neuživí vás prostě. I když byste měli, třeba Barča má, myslím, jako krásnou sledovanost. A já si myslím, že jenom jakoby z toho příjmu YouTube, tak asi ne, jako na to. Ne, z toho člověk nevyžije, jako zatím, bohužel. Ale pracuji na tom, aby to tak bylo, ale už jsem měla i komentář pod videem, že jsem hodně ambiciózní, myslím tam, nebo tak nějak, jakože si tím pádem rovná se moc si věříš. Jakože bych si tím chtěla vydělávat, jako tím YouTubem jenom. Aha. Že vlastně ta beauty scéna v tom není úplně u nás tak jako extra. Není a hlavně, já si myslím, že už je nás tady jakoby hodně. Dost. A protože třeba holky, co točí vlogy, tak tam si myslím, že je to úplně jiný. Že dneska že se to posouvá, schválně nám napište pod video, to mě zajímá. Jakože někoho, nebo přijde mi, že víc lidí baví teďka ty vlogy, než třeba nějaký jenom takhle čistě beauty, no. Ježiš, to pobrní. Je to mazec, že? Tak se ještě setřílí by to bylo. Ne, mě to právě nic to líbí. Fakt? Máš ráda extrémy? To je fakt jako, já se to fakt líbí. Ty jsi vzala Deborah Milano, já ho chci, já ho hrozně chci. Toho jsem vzala jenom tak pro sebe, ale to si myslím, že jsi vyzkoušeli. Jo, tak hrozně chci, protože tohle si chci koupit, ale ono to je všude vyprodaný, nebo ten odstín světla. Je vyprodaný? Jsem se chtěla objednávat. Počkej, korektor je co, mi poraď? A ty fix? Jo. Na ten jsem se už taky dívala asi 100krát. Takže já si beru Deborah Milano All Over Concealer a ty ho máš v tom nejsvětlejším? Myslím si, že jo, je všechno vždycky nejsvětlejší. Což je jako dobře, protože já to potřebuji. Jsem na tady vlastně korektor hrozně zvědavá. No jsem zvědavá, co řekneš, protože já ho teď používám docela pravidelně a perfektně kryje. Nezalízá do vrásek, když je kožen nebo do textury. Jako je takovej, to vím, že je takový jakoby našlehanější. No. Já mám Too Faced Born This Way, jejich Multi-Use Sculpting Concealer. Super coverage, hustý. A máš ho v odstínu, aha, Sven. Ano, made in Italy. Dívej se na to. Jo, to bude dobrý odstín, si myslím. Takovej jako trošku žlutá. Lehoko. On je právě světlunky tady, já mám ještě jeden, on je samozřejmě tmavý, že jo, teďkom na mě. To je stejně hrozný, jak se dokážeš vyblednout, když se v letě jakoby neopaluješ, a naopak, jak se dokážeš až moc opálit, že používáš až tak jako tmavý make-upy, to je šílené. A já mám ještě světlejší než teď korektor, než je ten, že? Mi přijde. Ten von... Jo, on, on má jiný i pod to. On má do žlutá a ty máš do neutrálna, spíš. Ale mě ten žlutej nevadí, protože já jsem žlutej. Já mám, no, mě, víte, co je zvláštní, já bych nemůže řekla, že mám žlutej podton. Protože třeba, když používám make-up od Exxon Cosmetics, tak to je přímo žlutej. Se žlutým podtonem. Ale já jak vyblednu, tak já mám takový jako neutrální, až jako narůžovilej. Až narůžovilej. Ale já to nechápu, když v létě mám zase teplej. Opálím se a mě prostě sedí věci s teplým, se žlutým podtonem. Tak je to hrozně jako zvláštní, jak se ta paď mění. Já se taky jako opaluju dobře, i přesto, že jsem v zimě jako světlej typ, tak se nemám problém s opalováním, že bych jako já zrudla taky, nebo že, něco. Jenomže já vím si, já se opalím a jsem úplně černá. Fakt? Úplně třeba, tak jak se hezky opaluje Daily Glow, tak já kdybych na tom sluníčku byla jako furt, kdybych nebyla zrovna v práci, tak já jsem stejně tmavá jak je Daily. Tak teda ne, no, bohužel. Já jsem úplně prostě... Tak to já jsem taky ten normál, no, když jako týden v Chorvatsku se tam smažím, i když teď už s malou nemám čas se smažit, bohužel, to už víc lítám, než se smažím, tak jsem taková jako příjemně hnědá, jako no. Ale nejsem úplně jako bílá, nejsem prostě tvaroch, který jde chudáci do bíla, že jo, a pak teda do bíla, zčervenají a jakože nejde jim to potom ani do hněda, no. Ale tak s tím se nic nedá dělat, to je fototyp. To bohužel neovlivníme. Vašťavnatá, a ještě i ten podklad, víš, ti tam mně přijde, že ta podklad jo, ta pod, taky jo, ta podklad taky, jo, tak hezky jako, prozáří. Teďka budeme pudřit, že?
No, já tam nemůžu špudřit. Jo? Protože tam máš produkty. Tak to já nemám. To nevím. To mě nenapadlo. Sakia. Počkej, kde jsou? Rare Beauty? A Rare Beauty. Je bílej, aha. A mělo by to být i v dobrém odstínu. Teď se tady budu zamalovat. Tak nějakou otázku? Jo, vidíš. Máme tady otázku například, jak zapracovávat make-up, štětec, houbička nebo ruce? Štětec nebo houbička. Ne, prsty. Jako samozřejmě můžete prstama. Já to, vůbec není jako žádný problém, pokud vám to vyhovuje, těma prstama to zapracovávat. Přece jenom těma prstama si to hezky zapracujete do toho obličeje, ale já nemám ráda, když jsem potom od toho upatlená. Na něco sáhnete, třeba na nějaký hezký obal a už to z toho prostě nedostanete pryč, budete tam mít flek. A celkově je to jakoby nehygienický z toho důvodu, že vlastně pokud si třeba vydezinfikujete ruce předtím, než si jdete ten make-up dát, tak je to super. To tak jako v pořádku, ale stejně potom, když si ty ruce musíte znova umýt nebo prostě nějak utřít, teďkom prostě ne. Já vám prostě houbičkou nebo štětcem, tam potom samozřejmě záleží, jaký je to typ make-upu, jaký krytí chcete mít, jestli chcete mít takový přirozený, na to je třeba lepší houbička, nebo třeba když máte nějaký tekutější make-up, tak ten je zase třeba jako lepší třeba se štětcem to zapracovat. Nebo podle typu pleti i nebo, přijde, víš, že na suchou pleť často ženy mají rádi houbičku, že jako to tak zvlhčí. Mm-hmm. Jako jo. Já třeba teďkom takovou éru zase štětců, já jsem to říkala, jako já miluju houbičky, jo, houbičky jsou super, neříkám, že jsou špatný, ale prostě nevím, mně přijde dřív, že jsem asi s tím štětcem neuměla tak dobře pracovat. Je to přijde rychlejší tím štětcem. Je to rychlejší a hlavně ten štětec nesežere ti tolik toho produktu jako houbička a s tím štětcem dokážeš udělat jakoby větší krivost logicky, protože to máš štětcem, nemáš to houbičku, nemá ti to prostě jakoby co sníst, že jo? Mm-hmm. Ale nevím, tím štětcem mi to přijde takový jako lepší. Ale to mám takovou, třeba pro mě zase za půl roku éru, že zase všechno budu dělat houbičkou, jo? Takže já už jsem dlouho nic neudělala houbičkou, protože mě to nebaví si to namáčet. Mm. Já na to vždycky zapomenu. To je další věc, to musíte prostě každý, tady stačí fakt dva. Mm-hmm. Jako čistit, no. A super je, že tady prostě vezmete nějakou dezinfekci na štětce, nastříkáte si to na ten štětec. Já třeba doporučuju, když si dezinfikujete štětce, neumýváte, dezinfikujete štětce, vzít si ručník, já ho mám i tady, ale mám tady vždycky ručník čistý. A abych nespotřebovala kapesničky papírový, tak já si nastříkám ten štětec tou dezinfekcí, vezmu si ten ručník a vlastně v tomto vydezinfikuju ten štětec, tak protože ručník umíješ, vypereš a můžeš ho znovu použít, ten kapesník znovu nepoužiješ. Takže šetříme přírodu a tady tam jsem super tip mám od Gabulky. Takže je to takový, mě třeba přijde super to, že se tak jako navzájem inspirujeme. Ne jenom vy, jestli se jako inspirujete, tak je to samozřejmě super, ale třeba i já se inspiruju u Barči, u Sašky, u Gabulky. Vždycky je tam něco, co mě něco inspiruje. A mě přijde, že se jako influencujeme navzájem. Jo. Že neinfluencujeme ty lidi, ale jo. Jo. To kolikrát, ale je pravda, no. Že něco, prostě, jo, ale to je pravda. Takže jako tak to se mi taky stalo. Tak co, Rare Beauty? Rare Beauty super. Jako. I ta kontura? Jo, to je boží. Ta bych řekla, že bude nějaká tmavá a to, ale krásně se to rozpracuje. Úplně perfektně. Mně se s tím pracuje fakt, je to asi jako nejlepší. Jako tvářenka je na mě hodně už, ale ono se zapotřebuje to dobrý. Jo, mě to se přijde super. Protože to je totiž můj komplex z červených, jak mám ty žilky a často se mi to podráždí nebo když piju, tak prostě člověk z červená, mám prostě citlivou pleť, tak jsem se vždycky stydila za to, že jsem červená pořád, kdyby, nebo nevím, mám to asi z dětství nějaký komplex, nebo nic nevím. No takže nemám ráda ty tvářenky, protože to vlastně vypadá, že jsem pořád červená, ale ono je to žádoucí, že často, že tam chceme dodat si tu barvu, no. Takže teď to jdem zapudřit. Toto je pudr, jo? Ne. To je tvářenka. Rozjasňující tvářenka. Oh. Pudr tady máš tento, anebo formál. A ten jak si vyzkoušete? Je takový specifický. Já si beru formál.
já jsem si na to připravila takovou pikošku. Pikošku? Mám se bát? Sypkej. Jo, jako, jo, ale nemusím to, protože mi se nebaví ten bordel z toho všude. Ale jinak, já takhle, sypký pudry občas jako mě vysušujou víc, samozřejmě, mm-hmm, že? Mm-hmm. Ale ne všechny. Když si k němu čuchneš? Voní. A voní ti to, nebo ti to jako vadí? Nebo jako... Ne, je to ještě dobrý. Je to ještě dobrý? Mm-hmm. Není to nějaký to. Protože někomu může vadit, že je parfumovaný. Jenom doufám, že ta parfumace mě nepodráží pleť, protože spíš to může asi lidem taky někdy. Ne, myslím, já jdu dneska večer, ještě na party. Mm-hmm, takže to musí vypadat. Vypadat jako nejlepší make-up na světě. Líglou jste mo- tam má hodně taky THM, že jo? Mm-hmm. Tam jste mohli to probrat zprava do leva. Mm-hmm, mm-hmm. To já jsem taková drogerková lady, nebo ale, e-shopová lady. Ale jako je takhle, já třeba hodně ráda objednávám jako z e-shopu si věci, ale mě, i byť v Sephoře pracuju, mě vždycky baví si do té Sephory jít, to je lepší prostě než ono. Tak ošaháš si to, že? Jo, to je první věc, že jo, vyzkoušíš si no. To, protože to není úplně jako levný, ale mně se prostě líbí to, jak prostě přijdeš do ty Sephory a oni se ti fakt, pokud chceš, věnujou. Oni se ti věnujou. Je tam ten servis. Jo, jo, je tam prostě jako prostě je, není to jenom o tom, že v drogerce člověk totiž přijde a tam se jako ztratíš tomu. Když prostě jo. Tomu nerozumíš, třeba teďka na mě se často třeba obrací jako ženy, že se chtějí začít líčit, ale neví, co mají používat. A teď přijdeš do té drogerky a není tam nikdo, kdo by ti poradil, protože často ty prodavačky v drogerce tomu vůbec nerozumí. A hlavně nebo ne, že... ne všechny, ale myslím si, že většině. Jako moc dobrý, jsem se tím jako moc spoko. Fakt, ježiš, to jsem ráda, že jsem se trefila. Aspoň do něčeho jsem si říkala, tyjo, tady bude samá high-end a já přijedu... To je fakt hezký, jo. Já přijedu tady s drogerkou nebo s takýma těma obyčejnějšíma věcma. Ale tak... To není obyčejný. Jo, tak jo, dobře, tak Mac. A to taky ne, a to je... Miluju. Tak miluju. To je taková klasika prostě. Miluju, fakt jako, miluju. Vy víte, že já v tom mám díru úplně. A teď jdeš na diskotéku. Jdu na diskotéku, tak si musím, ale toto mě taky zajímá teda. Mm-hmm. Dior. To až je ale hrozně růžový. Ale ono to není až tak růžový. No oni říkají všichni, že to je lehký a to bylo úplně ultra červeno růžová. Ale lehům se to tam dál dobře, ono si to sedne, že jo. Mm-hmm. To je na to obočí, jo. Ježiš, to chci hrozně vyzkoušet. Ježiš, tak jsem ráda, že jsem se aspoň něčím trefila. Nebo zatím docela toho směsu mám, to bylo dobrý, zatím jako s každým. Že jo, jakože to ještě třeba zase zkusila. A tady to? Astralika. Mm-hmm. Já mám teda benefit. Čím tenčí obočí, tím lepší. Nevím, jestli jsem ještě k tím spolupracím něco, mám ještě to nějak rozhodnout. A ještě mám jednu otázku. Měla jsi někdy spolupráci, se kterou jsi nebyla spokojená? Nebo je nějaká spolupráce, se kterou jako bys, nebo jsi byla jako nespokojená? No... Neber to, že když něco dostaneš a ty produkty jsou na prd, ale fakt jako třeba jako nějaká špatná zkušenost, stalo se ti nikdy něco takového? Měla jsem špatnou zkušenost. Nemusíš nebudu jmenovat jo. Firmu, mm-hmm. To se úplně nedělá, že? Ale stalo se mi, že to byla teda placená spolupráce, že jsme se domluvili, že jim budu tvořit nějaký obsah na sociální sítě, nějaký fotky, mm-hmm. reelska a tak. Mm-hmm. A byla tam nějaká částka měsíčně, jo. Mm-hmm. A vlastně první měsíc všechno v pořádku, vždycky jsem to posílala na schválení, že jo, teda aby ano, to bylo tak, jak to chtějí. Vždycky jsem se ptala, co mám zrovna třeba fotit, točit, co třeba potřebuju promovat, že jo, je to e-shop. A tak, takže vždycky všechno bylo domluvené, toto, všechno vždycky, jo, super, krásný, líbí se nám to a tady, a teda, a teda. A trvala ta spolupráce 3 měsíce a z toho vlastně 2 měsíce dobrý, ale i tak to vždycky bylo až pomalu po splatnosti zaplacený. Mm-hmm. Nebo první měsíc ještě dobrý, druhý měsíc už byl horší mm-hmm. a 3. měsíc mi nezaplatili už vůbec. Aha. A jako řekli mi důvod, že firma najednou jako... zhodnotila, že ten obsah nestojí za to zaplacení, jako když to tak řeknu. A zjistili to vlastně až potom... A zjistili to, až jsem jim ten obsah dala a až ho dali na sociální sítě. A psali mi předtím, že je všechno jako dobrý, že? Takže to byla taková moje první zkušenost, jako taková, řeknu, placená. A od té doby, i když ta značka není úplně jako špatná, ty produkty, ale prostě víte jak, jo? Už to ve vás zanechá nějaký šrám a ztratíte důvěru. A
to znamená i celkově prostě k té značce, že jako firmy. No jasně, jasně. Chápu. Takže tak, a že ty firmy si neváží nás tvůrců jako co pro ně děláme, víš, jako. Já vím, že každý nadává na Shein, ale prostě jo, hodně mi taky psali. Bohužel. No. Já si myslím, že ty asi taky víš, že Shein není úplně jakoby v vozovkách nejčistší značka, no, no. Ale bohužel Shein nabízí to, co tady nikdo neprodává. Kdyby se to tady prodávalo normálně, nebyl by problém s tím tady ty věci sehnat, a ať už to oblečení, ať už to jsou věci do domácnosti, ať už to jsou prostě nějaký jako pomocníci, cokoliv tam najdete, fakt cokoliv. Kdyby se ty věci daly sehnat tady, tak já moc ráda podpořím ten e-shop. Různý světýlka a takový blbosti, že? Já moc ráda podpořím nějaký e-shop nebo nějaký obchod, který to třeba prodává tady, ale s tím, že je to u nás prostě nedostatkový zboží, tak to prostě bohužel koupím tam, kde je to jak samozřejmě jako k sehnání, že jo? Přesně, a tak, úplně no. Vás to jako nezrujnuje. To a je často jako ty další... finance dneska hrajou velkou roli. Prostě, a teď budeš, jo, prostě všechno šlo nahoru, takže se koukáme vlastně i na tady tohle, aby prostě... Většinou se na mě koukáte ty, kteří už máte svůj vlastní život, že jo, tak jako já mám taky svůj vlastní život, že se staráme jakoby sami o sebe. Potřebu máte určitě děti nebo jiný prostě starosti, závazky, které potřebujete platit. To znamená, že pro vás stejně to, co je levný, je vám přijatelnější, líbí se vám víc, než prostě něco, co je jako dražší. A nebo často chtějí mít hodně za málo jako, nebo jo, za tu částku, že toho mají hodně a nemají třeba jenom jednu paletku. Mm-hmm. To vím, že taky často tak je. Mm-hmm. Že to tak jako, což jako chápu. Jako, já to taky chápu. A tohle je, mi nevadí, když se ta značka neopičí po ty druhé. Jo, jo. Nebudu jmenovat, ale všichni víme. Prostě mně se nelíbí, že? Jo, ale úplně prostě do detailů, že jako úplně všechno skopírujou. To se mně prostě, že je to okatý, že vidíš, že je to inspirovaný tou značkou. Nějakou tou velkou značkou, že? Klidně ty stíny skopírujte, udělejte úplně stejný koncepty paletky, ale dejte třeba jinou barvu nebo prostě jiný obal. A ne, aby to prostě bylo dobíjící, že je to... Dobíjící, že to je prostě Duke, že? Jo. No dobrý, už se vykysáme zase hrozně dlouho, jdeme dál. Obočku máme hotový, takže jdeme na, co používáš normálně, tvářinku nebo bronzer? Nejdřív bronzer a pak tvářinku. Takže jdeme na bronzer. A nakonec rozesímač. Ježíš, já se tady mám jak královna dneska. Ale jako ty si doufám, že jdeš i tady ty spoko. Levnější produkty. Tak jo, tak Hulajen. Já jsem to brala podle toho, co používáme nejvíc, jakože co mám fakt takhle šuplík a tam mám takový ty věci na denní bázi, kromě toho make-upu, ten je tmavej, co jsi zkoušela, a to jsem si tak nějak chytla, že by se jakože taky neznámý, víš? Takže Hulu miluju, nejvíc pokusem. Fenty Beauty nevím, ale určitě budu milovat. Já jsem ráda Peťa, lovely. Jo, tak vidíš. Indasan 01. Jdeme na věc. Jaký máš nejradši štětec na bronzy? Malej, že? Je to jo, malej, ale mě to, jestli jsi škodně si... Ne, ne, dobrý, já si tady vezmu takovou bambuli, Real Techniques 201, bambule jako prase, ale mám i menší, ale tady jsem si prostě vzala takovou. Já mám Jessup, miluju. Já už jdu teda pro, já už jdu si dávat tu krásnou Dior Backstage Rosy Glow, hodně vyhypovanou tvářenku, to jsem ultra mega zvědavá. Já a moje špinavé štětce jsem se nepřipravila. Luxusní. Já jsem to dělala v 5 minutovém make-upu. Vy víte, že já mám jednu tvářku, kterou úplně miluju. Já už si nepamatuju stín, ale ta nespotřebovatelná tvářenka. To prostě nespotřebuji, že to je hezké. Ne, fakt je krásná. Úplně taková fresh a když si to takhle dáte i prostě přes to víčko, když nějaký rychlý víčem do prostě rozjasňovat řasenka dů. Úplně jako extra. Takže Rem Beauty. A já mám MAC. A je to moc jako hezká, jako moc... Barva. Mně to připomíná hrozně to, jak je... Zkoušela jsi ty růžičkový od Physicians Formula. Tak já to mám ten diamant a ten je blbej odstín. Já mám Beauty, to je Galaxik. To vlastně máš poslední video teď s tím, ne? To je úplně hodně zvláštní barva. Bude mi to slušet. To se uvidí, že? Mně se to hrozně líbí totiž ten rozesňovač. Já jsem třeba nosila poslední týden. A ano, není to pro každýho, asi by si ho normálně nekoupila.
Ale právě proto jsem, jako, že ti to dám vyzkoušet. Protože tím, že ty bys se to asi jako normálně nekoupila, tak by mě právě zajímal, již, tak to je bují. Tak by mě zajímal tvůj názor. Já byl rozesněvače, jo? Jestli někdo říká, že se rozesněvače už nenosejí, tak já bych se v tom mohla koupat. To jste si se Saškou museli rozumět, že? Jo, jo, jo. Jdeme na oči a já si beru tady tohle tu krásku od Nably. A já mám tuto krásku, jakože úplně z toho mám normální respekt z této paletky, pátnýkrát. Úplně jakože... Těmu úplně jako čistého do těch... Já miluji kvěl. Tento odstín. A tento taky, ne? Jo, a ten ty dva jako no. Jakože toto... To je těžký. Jo, je tě fakt těžká, no. A vy to tady znáte určitě. Prostě se nějak jedem. Namalujem, jo. Prostě jedem, zkoušíme, testujeme, že jo. Že já jdu do té nejsvětlejší, to já bude bez tak... Tu používám taky hodně, tuto, anebo tady tu, jakože tu... A to je taky hezká, starou růžovku. Jako je to paletka, kterou můžeš jak na každý den... Ne, určitě. Tak právě jakože... Nějaký tím... vyřádit si nějaký jo, barvy, jo, že? Jo. Trošku. Ježiš, to je hezky pigmentovaný. Brutálně. Ona je fakt brutálně. Tak to je. Řekneš si Nabla, jako, ale ona je fakt... Ale oni jsou docela i drahý ty paletky, jako nejsou... No, já jsem je kupovala, ono tisícovku stálo? No, no, no. 900. No. Byla, jako nebyly z těch, jako v té době, když před těma třema rokama jsem si to kupovala, tak... Mně třeba přijde hrozná škoda, povídej. No jenom, že jsem tenkrát, mi to přišlo hrozně drahý. Jak jsme se navzájem poznali? Objevili. Jak jsme se objevili? Tak já bych řekla, že já tebe na YouTube, protože já ti sleduju už jako dlouho. To je hezký. Když jsi jako YouTube, jako ještě předtím, než jsem třeba jako já začala točit a tak. Fakt, ještě i předtím, jo? Ne. Jo? Tak ty točíš dlouho už. No 3 roky, no. No. Takže jako třeba i na Sašu jsem se taky, když jako začala točit, tak jsem se na ně začala dívat. A my jsme se teda nějak zkontaktovali jako na Instagramu. No, no. Instagramu jsme si nějak... Nevím ani já proč. Já si myslím, že ty jsi reagovala na to naše video s tou Sašou a psala mi, že by bylo jako dobrý nápad, kdybychom něco podnikli spolu. Jo, bylo to až potom, ale já jsem tě určitě jako registrovala dřív 100%, to jo. Tak ale asi, to určitě, akorát se ti jako napsala asi až potom. Ježiš, tady ta filová je taky hezká. Ne, oni jsou fakt, jako, o tom se nemluví. Jsem taková opatrná. Já na to vždycky jebnu a jsem vůle boží. Ten je takový máslovej, že? No úplně takový, jak kdyby to tam bylo, jako levitovalo ten prst potom. Já to tady jedu jako rukou, no, ale tak... Ne, ono tam je lepší, tady ty stíny. No právě. Tak já si budu brát odbery, je mi to teda fixa na obočí. Ale jsem děláme challenge, že? A já to mám taky, jakože... Jo, já tam mám tu! Better than sex. Mm-hmm. Oh my god, já a Linky. Fuuu. Já už jdu teda na řasenku a beru si tady tuhle od Catrice Pure False Lash. Já jsem si dávala tuto řasenku, jsme to tam šmikli a tady s náma nejste 3 hodiny, že? Mm-hmm. Huda Beauty Legit Lashes. Mně třeba přijde fajn, ale... No, mě tak až moc neoslovila. Cože pořád. Mě třeba mnohem víc oslovila NYX. NYX, ta jejich Rise on, něco, on the Rise, něco tam je, toto, On the Rise Volume, maskara, lipskara, že to je prostě rychlý, krásný, dlouhej objem, všechno, tady jste se si tam šmrdlala a nepřijde mi, že bych tam děla udělala už takový dělký řasí. My jdeme na a nebo tam mám Catrice případně, ale Beriem si neskoušela, vyzkouším. Ne, vyzkouším Beriem. Já tady mám Sephora. Můžeš si vybrat, který to. Já používám třeba tu 02. To je teplejší, to je studenější asi, ne? Jo, ale můžeš si vybrat, co ti bude víc jako sedět. Jo. Beige 02. Mhm, tak to používám a já. Mhm. Ford. Ještě tady mám dva dotazy tady máme. Stihneme to? Tak počkej, tak co tam bude, jestli to zajímavé. A pokud do konce života můžete používat jenom jeden produkt, kosmetický produkt, jaký to bude? Já bych se asi nemalovala. Nemalovala. Protože já bych potřebovala, počkej, jeden, ježiš, už je to pečující, jakože něco na hydrataci, protože já bych zdechla. Tak ty asi je ty, ne? No. Jako, napadlo mě jako první nějaký balzám na rty. A tím si natřu i obličej, když bude nejmůžit. Já jsem si jako říkala, že bych asi nevydržela jako bez paletky, mě taková napadla paletka, protože jsem ani jak do paletek, ale... Ale většinou se tě napadne první, takže u mě balzám na rty, u tebe paletka. O mě paletka. Ale kdybych jako na tím měla víc jako rozmýšlet, tak bych si třeba vzala nějaký hydratační jako mist. Nějaký. Uh-huh. Já vím, že ty to třeba nepoužíváš, ale já to fakt mám ráda. Já tady mám na stole 1, 2, 3,
No já mám ten biopeptidový sérum. Larenz, jakoby, teď to máš taky mist. A je to mám hydratační, tam kyselina hyaluronová, kolagenový peptidy. No, takže jakoby, hnedka mě první napadla paletka, ale já bych si vzala nějaký hydratační jako mist, aby byla hezky hydratovaná. Já pokračuju rtěnkou a mám tady Deborah Milano, tady tyhle z těch rtěnky a mám odstín 40 a já jsem přesně tady tam jsem odstín chtěla vyzkoušet. Ona jsem tak ráda, že jsem se tady chtěla docela dost těho produktu. Jo, hodně, já jsem fakt jako nadšená a je to taková hezká nude barvička úplně, je. Yeah. A já mám tady tu šprckovou sisli, je to sisli? Mm-hmm. Sheer Nude 10 a tu přesně jsem viděla u tebe na video, opět si říkám, oho, to je krásný, to bych chtěla vyzkoušet. Jo, ona má v sobě i třpit, ale to není vidět. Ale třeba, já nemám ráda rtěnky se třpitkama, protože to navazuje jo, takový ten jo. Old school web, ale tohle je tak... A to ti sluší i ta konturka. Jako fakt je pěkný, moc pěkný. Sluší ti ten odstín. Skáču do řeči, pardon. Je to jako rozjasně, ale nejsou tam třpitky, které by tam bylo takový to jasně. Takový ten hnusný oldschoolový efekt, vůbec tam je to tak... Ne, to se už nenosí, že jo? Třpitivý rtinky vyložený jako třpitivý. Tohle to je příjemný na těch, můžeš to mít prostě v kabelce, není s tím žádná práce. Ano, je drahá jako prase. Je? Mhm, 1100, 1200. Oh my god. Ale je to skvělá, je to skvělá těch. Je to takovej jako tímko balzámek. Jo, takže ono to, to je hezky jako hydratuje ty. Krásný. Jako fakt je pěkná a i hezky voní. Mm-hmm. Příjemný to je. Mně se hrozně líbí, i tady dala jsem lesk, ale mně se to líbí takhle no, bez toho jo, lesku. Jo, bez toho asi jo. No a takhle vypadá, vypadají výslední looky, co na to říkáš? Jsem úplně taková světla asi přijdu. No musím se smát, že jak já jsem taková jako... Čínma, že asi s těma barvama. To jsem prostě ale já. Tady každá jako si dělá to jo, svoje, prostě jo. Co je přirozený, že? Já jsem mega spokojená. Mně přijde, že všechno, co jsem chtěla vyzkoušet... To jsem se trefila! Že se trefila. Paletka, Nabla, jsem plně happy, protože nemám žádnou Nabla paletku. Deborah Milano rtinka, co tam... Vlastně všechno z Milany make-up, ten korektor. Jo, ten korektor Deborah. Jakože hodně se trefila. Hodně se trefila, mám z toho mega radost. Takže jsem úplně ráda. To jsem taky šťastná. Já jsem taky ráda, že jsem mohla vyzkoušet se. Pro mě neznámý, jako, nebo známý, ale nemám doma ty věci, že jo, tady ty high-endový. Takže a jsem fakt ráda. A jaký třeba úplně nejvíc jako zaujalo? Co mě úplně nejvíc sedlo? Počkej, přemýšlím. Když bys měla jako jeden produkt si to, tak co se ti líbilo nejvíc? Tak dva. Aha, olejček. Můj milovaný pečující produkt, ten je skvělej. Tak tím pádem i rtěnka, ty jsou jako, já jsem totiž ujetá na rty zase a řasenky asi. A ta mě úplně nesedla, brav se trzná, ale jo, toto, linka, Better Than Sex, dobrý, fakt se s tím perfektně pracuje, tyňoučky, uděláte krásný prostě ocásek. Docela se mi to povedlo, ty linky. Jo, máš fakt pěkný. Já si je teda nedělám až úplně do vnitřního koutku. Ale já taky ne. Protože si tím nechci zmenšovat oko. Ale ta linka je perfektní. Co ještě? Jo, a ta kontura taky, úžasná věc. Rare Beauty kontura, topka. Bronzer Fenty, tak všechno, jako... Až na tu řasenku. Mm-hmm. Rozjasňováč, ten je úplně jako barevně, jinak je to všechno super. Tak jsem moc ráda, že jsem si to mohla vyzkoušet, fakt. Já jsem ráda, že jsem si mohla vyzkoušet tvoje věci a mě asi úplně jako nejvíc zaujal ten korektor. Fakt? Mm-hmm. On je prostě fakt dobrý. Jako, že je dobrý. Je skvělej. Samozřejmě rozasněvač. o tom jako žádná, mám ho tam jako fakt hodně, ale já to miluju. Ale on tím, že je v dobré barvě tónu pleti, tak ti neudělá flek. Mm-hmm. Když to když je tady ta modrá, která jako neladí k mému tónu, tak to jde vidět. Jo, prostě, a hodně studená. A studená, a já jsem, jo, a já jsem žlutý po tónu. Tak já jdu pak Počkej, já zase tam zůl. Trošku na mě teplá tartinka, že? A moc ti to sluší. Moc to fakt jako moc lidí. Mně říct, že jsem strašně tmavá, protože přitom i nejsem. Ale tady jsme, že je celou dobu i u toho prvního videa. No a takhle vypadá můj look. Je samozřejmě výraznější, tam hodně rozesnuče, ale prostě to jsem já. A musím být rty, to jsou fakt hezký a ty oči, vidíte, já jsem šla naproti svému barevnému spektru a hezky mi vylezly moje modrý oči, takže
Já jsem fakt jako já miluju tady ty barvy taky na svých očích. Máme takový podobný totiž oči, modro zeleno. Tak jsem jako spokojená. My musíme rychle ukončit video, jelikož na nás tam sedí baterka, takže teďka to bude takový rychlý rozloučení, ale jestli jste se dokoukali až sem, tak moc děkujeme. Doufám, že jste si dnešní video užili. Já jsem si ho fakt užila moc a děkuji, že jsem si mohla vyzkoušet fakt jako spoustu dobrých produktů, který si určitě pořídím. A pokud se vám tady tohle video líbilo, tak určitě budeme rádi, když dáte odběr. Ať už mě, anebo Barči. Budeme rádi za jakýkoliv komentář, můžete nám říct, jak se tady tohle video líbilo, nelíbilo a samozřejmě budeme určitě rádi. Budeme moc rádi za like. Budeme moc samozřejmě rádi. Like, odběr a zvoneček, protože to podpoří vašeho oblíbeného tvůrce. Prostě takže to důležitý. Takže pokud chcete podpořit mě, anebo Barči, to budeme moc rádi za jakoukoliv zpětnou vazbu. Tak já to bude všechno. My si to tady jdeme pouklízet a já se na vás jako vždycky budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně. Ahoj! Ahoj.